Ahoj, já jsem Mas Green a vítám tě u tohoto druhého partu Assassina Creeda. Nazveně, jdeme si sednout do toho zastraného animusu, nebo co se dokáže v píči tady baby animu, nebo jak se to zmeně do píči říká, jak to říkají tam, jo, kurva. Dej mu nebo, já to bude bolet. Jinak v této hře, jak jsem chtěl říct, jak jsem říkal v minulém dílu, že Desmond hrál za Altaira, který měl na konci udělat jablko, jo, tomu se povedlo, udělal všechny úkoly, jo, a dneska si zahraje dvojku, to znamená, že si zahraje za Ezia, jo, za skurvenýho Ezia, auditor, da Firenze, tak je to kurva říká, nebo jak je to do píči mi mluví, vole. Jo. A jdeme na to. Tohle to je před nějakýma, nevím jak kolikátým století, vole. Vypadá to, že nějaký 15. století, vole. Co to je to nějaký 15. století? A je to v Itálii? Nebo kde to je do prele? Florence, vole. Florence v Itálii, nebo v Německu, teď už nevím, to je jedno. Je to krásná místnost, vidíte novou oblast spíš. A jdeme na to teda. Tady uvidíte, teď přijde Ezio Auditor di Firenze. Insieme per la vittoria! Insieme! Silenzio, my friends! Silenzio! Grazie! Do you know what brings us here tonight? Aqui o cansalene? Viere de Pazzi slanders my family's name and forces his own miseries upon us. If we... Enough of your nonsense, Grullo! Taky vydají nejzámějšího umělce, ale to vám řeknu až pak. Uccidetelo! To bude bolet. A kurva. Tak to je špatný, kamarádi. Máme bojovat pod nějak věry, nebo věry, ty pazismen, vole. A jdeme na to, vole. Tady můžete dělat takovýhle ty triky, boxováním. Tak. Patrně, vole, patrně, kurva. Tak, rozbí mu trošku pořádně. No pojď, frére. Jo, bratr, takzvaně. And? You have style. But endurance is what counts. Chcou spolu bojovat? Taky nakupujeme frére, vole. Mrtky. No, dovol, kurva. To si děláš prdel, ne? Takže, tak pojď. Pojď, frére!
Oh, tam jdu mučí hodně, vole. Pojď. Já se mre. Vyhází kameny, vole, mrtka. Tak a jinak můžete ještě jednu věčičku dělat takhle a vyhodit to takhle a on může spadnout na barlíz, ale to mi nějak nepodaří, ale to je jedno. A co čledujte? Pápa! A padá do vody, jo, rovnou. Jdi zpátky, ty čůli nejeden! Hold on. What? We've almost won this. Your lip. Just a scratch. Let the doctor decide. It's not necessary. Besides, I've no money for this doctor of yours. Wasted it on women and wine, huh? I'd hardly call it wasted. Give me some floorings then. Or have you done the same? Search them. There's bound to be something in their pockets. Takže sebereme peníze, dámy a páni. Že jo, bratr, vidíte auditory, nebo jak jsem on říká, vole. Můžeme ukrát penízky mít. To je rychleji. Teďka. Let's get out of here before the guards arrive. A musíte sbírat všechno, tak nějakých pár aspoň. Tak, my jdeme na další úkol a uvidíme, co nám řekne. Hurry, Ezio. The sooner we're done with the doctor, the sooner we can sleep. Jdeme doktorovi. Jdeme za doktorem. Jo, a uvidíme, co nám řekne doktor. Jo. A pak mám ještě jeden, pardon, tady to jsem ještě dobrý. Pak vám řeknu jeden komentář, zajímavý komentář, že on řekne, jo, Ezio. Provato, doctor. Fratelli auditori, why bracci auditori. You made quite a mess of yourself, young man. It's nothing really. You must help. Protože má pomoct, že má hezouškou prostě v tvářičko, že má řekl mu, že ať mu políbí. There we are. Now get out of here. Grazie. Další úkol máme za sebou a jdeme na další. We should head home, Ezio. Father sure to be wondering where we've gone. Yes. I'd rather avoid a lecture. Up for a little race then? To where? Roof of that church. Chceme vyhrát první. Dele, a čuče. Uno, due, tre. Peně, tam to má místo. Baby brother still has much to learn. Vydáš mi závod a jdeme nahoru na tu věž. No jdeme na tu věžičku.
Jo. Takže jsme nahoru. Tak. It is a good life we lead, brother. The best. May it never change. And may it never change us. Takže taky vidíte, taky se to děje, jo, že jsme vylezli na věž, kde prostě ukáže nám tohleto, jo. Jinak, co si říci k té jednice, že hráli za Altaira, co hrál za Desmond za Altaira, ale u té dvojky nevěděli, co mají prostě koho dát, tak dali Ezia. Takže... Let Christina sleep. There will be time enough for that. Later. Chci dát tu Wonde za svoji přítelkyni, takže... Jo, že máme tohle, chápu. Toto rovnou si jeden shazujeme, aby jsme to měli v klidu. So it's Vieri. Better hide. Keep looking. He couldn't have gotten far. Tak. Tady ten týpej z nás prostě bude sledovat teďka ze začátku, ale potom později už ne. My budeme ty asasíny a asasíny to i nebudeme. Tím pádě budeme asasína. On v názvaně říká Hashashin. Hashashin, brak nějak, co nejméně. Tak. Christina! Who's there? Me. Oh, it's you. I should have known. May I come in? Fine, but only for a minute. A minute to Půjdeme nahoru za přítelkyní, takže... Tak. Come here. Oh. Takže hezky políbíme svoji přítelkyni. Slíkneme ji. A za tebe na konci svíčky, jak se to dělá, dámy a páni? Dáme svíčky. A jdeme. Je ráno a její fotr uvidí Ezia v tomhle jej posteli, kurva. Tak logicky, když jste spolu chodějí, tak mají. Perdonate, messere, chiedo venia, I'll kill you! No, that's not necessary. Guard, voglio la sua testa! War, my se nebojíme, my se poperem. Tak pojďte, dámy a páničky. No, pojďte, vy sračko. Sebereme to, co jsou závody, to, co máme pak v dalším partu. Tím partu budou více, to nevím, jak to budu dělat. Ty party, ale uvěřuju o tom, že udělám to nejvíc, co budu moct. Takže tím pádě uvidíme, co já dál. Takže teď bijeme. Pojďte, chceme! Tak. Jak, jestli se vám toto video líbilo, zanechte like, odběr, komentář a budu velmi rád, že se uvidíme dalším třetím partu. Zatím se mějte hezky a tím čau!